Císký rok! Yeah! Odnosně Teresku! A kdo chce Teresku dolů, tak si ji tady přijde obejmout. Já ji chci taky! Já chci taky! A vy ne? Vy nechcete Teresku? Pojďte! Neumačkejte ji, aby nám zůstala na příští rok. Vy tu ji obejmout, běžte! Nepomačkali jste na ní? Ne. Vrátě se zpátky. Já chci ten hezky. Vrátě se jednou zapleskejte, děkujeme moc za úplně super lidé. Tak a teď nás čekají ty povinnosti, generálka. Takže se všichni přesunou tam na plochu. Tam je na ploše, položená vám noc. Běž, Jiříčku, běž.